Ahoj přátelé, kamarádi, já vás vítám, Enix Institut číslo 6, investiční speciál. A ten důvod, proč jsme to dneska udělali, je jednoduchý. Protože vy všichni, kteří tady sedíte, já znám vaše příběhy a na rovinu vy jste strašně zvláštní, strašně úspěšný v tom, co děláte ve svých biznesech, ve svých firmách. Měli jsme tady 2 měsíce zpátky Radima Paříka, jeden z nejlepších vyjednavačů v České republice, který vám přidal know-how, jak ty lidi vnímat, jak slyšet to, co oni vám neříkají, a to, co si myslejí. Měsíc potom tady byl Petr Vojnar, že mají lidi nějaké potřeby, nějaké obavy, nějaké touhy, jak s těmi lidmi komunikovat, jak na ně mluvit, jak prodávat, protože každá komunikace je prodej. A protože většina z vás si ty poznámky jenom nepíše, ale opravdu je aplikuje, tak je dost velká šance, že váš biznis už je na tom hodně dobře. A tady začíná ten problém. Protože level 1 je vybudovat biznis, mít peníze, že se mu daří. Ale level 2 je, že těch peněz máte hodně. A že nevíte, co s nima. Protože finanční gramotnost je něco, co se nikde neučí, co se málo kde učí, ve škole se to nebere a jsou 3 typy lidí. První, který investice živí, jsou v tom velice úspěšní, to je menšina. Pak je druhý typ lidí, což jsou lidi, kteří nějak investují, protože to dělá kámoš, protože to dělá máma, možná jeho ségra, tak to prostě dělají. A pak je třetí typ lidí, kteří si říkají, investice nejsou pro mě, protože prostě to neřeším. Každý z nás, kdo tady dneska sedí, tak není běžný. Prostě máte víc než normální lidi, běžní lidi, průměrní lidi. A už jenom to, že jste v Enixu, tak to mimochodem byla jedna z vašich nejlepších životních investic, možná o tom ještě nevíte, ale to, co chci říct, tak pokud máte nějaký příjmy a nějaký výdaje, tak to, co je mezi tím, tak to je to, o co byste se měli starat. Takže proto je téma extrémně důležitý a proto jsme dneska udělali to, co bude na ty 2 speakery navazovat. Bude to investiční speciál. A rovnou vám chci říct, že je tady velký disclaimer. Enix nedává nikdy žádný investiční doporučení. My tady nebudeme dávat žádný rady. Jak se říká, cest do Říma je 1000 a to, jakou vy si sami vyberete cestu, je úplně na vás. Každá investice má riziko, v každé investici můžete přijít o peníze. Mimochodem, teďka nebudu koukat na ty kluky, který ten příběh vědí, ale já sám jsem přišel o docela dost peněz naposled tak 2 týdny zpátky. Děje se to i mně, ačkoliv mě investice živějí. Je to normální, je to součástí hry. Ale cíl je, abyste o ty peníze nepřišli. A proto jsme vzali 2 speakery z úplně jiných oborů. Máme tady reality v Dubaji a pak tady máme kryptoměny. Abyste si poslechli jejich příběhy, třeba jejich cesta bude inspirovat, třeba ne, to už je na vás, ale důležitý, investujte, starejte o ty peníze, protože pokud se o to starat nebudete, tak se za rok, za 2, za 5, za 10 ozve kamarád z základní školy, že musíte s ním investovat. Čím víc budete bohatší, a všichni víme, že ta cesta tam prostě bude, tím více na vás začnou přiživovat lidi a oni budou potřebovat vaše peníze. A čím dřív se o to vy začnete zajímat, tím lepší to bude. Proto první speaker tak je člověk, který pracoval v největších světových bankách. Pracoval ve Švýcarsku. Švýcarská UBS je banka, oproti který třeba Česká spořitelna, kterou my tady všichni máme, tak je miminko. Jo, je to fakt jako světový gigant. A máme tady člověka, který má největší komunitu nebo jednu z největších v České republice, Štosuj.cz, přes 16 000 uživatelů. Je tam obrat protečených peněz přes 3,5 miliardy korun. Neznám povalnějšího člověka, než je právě Luboš. Luboši, pojď mezi nás a pojďme ho přivítat potleskem. Jdem na to. Jdem na to, ale nebudeme tady jenom my 2. Bude tady i druhý speaker, což nebude realitní makléř, který vám říká, že Dubaj je nejlepší na světě a že když tam lítají rakety, tak on vám bude říkat, že to je v pohodě, že se nic neděje. Máme tady člověka, který je extrémně úspěšný v jiném biznise. Má jednu obrovskou firmu v oblasti energetiky a nemovitosti v Dubaji mu akorát dávali ekonomický smysl a proto tam začal investovat. Dnes tam má sám zainvestováno přes 1 milion euro a Tomáš je člověk, který se podílí se svým příběhem, podílí se s rizikama, které tam jsou, ale i třeba s těma výnosama, které můžou nastat. Tome, pojď taky mezi nás a jdeme na to. Měli bychom tady mít někde 4. mikrofon. To znamená, kdyby jste měl kdokoliv, jakýkoliv dotaz, za vaším pravým ramenem, za mým levým, tam je člověk, který vám ten mikrofon dá, na cokoliv se zeptejte. Nejdřív se budu ptát já. Luboši, já jsem tady připravoval věci, je tady úplný ticho, protože jsi tady skoro na vesnici.
a najednou jako přiletí prostě strašně hlasitý auto, Mustang, jo, chlapi, 5válec, no 5litrání, nevím, já se to nevyznám, 8válec, výborně, ale bylo to tak strašně nahlas, tak přijdu a vidím, že to auto má jako SPZ-ku. 21M limit. Co to je? Je to tak, vlastně dneska se budeme bavit o penězích a o bitcoinu a jak asi víme, těch našich státních peněz přibývá nekonečné množství, exponenciálně roste ta zásoba, proto tady máme tu inflaci, ztrácíme kupní sílu. A právě to omezené množství bitcoinu na 21 milionů bitcoinů je ta jedna z jeho základních vlastností. A jak víme, nějaká cena se tvoří nabídkou, poptávkou, takže je to omezené množství, pokud poroste poptávka, požene cenu nahoru. Takže proto to je na té SPZC, že když se na to někdo zeptá, tak se hned o tom bitcoinu něco dozví. OK. Co mi přijde, že ale omezené množství není, tak jsou byty v Dubaji, kterých se prostě za poslední 10 let staví jako nesmysl. Jenomže všichni si pamatujeme únor tady toho roku, kdy se člověk otevřel internet, otevřel zprávy, tak tam neviděl hezký věci, viděl tam rakety, viděl tam hořící budovy, viděl spoustu stovky tisíce zraněných lidí a ty sám tam máš hodně peněz. Jak se ti reálně spalo? Já jsem tam shodou okolností byl i v té době, když to začalo a rozhodně to nebyla příjemná zkušenost. My jsme tam měli vlastně celý marketingový tým, měl jsem tam přítelkyni, takže člověk má starost o svoje lidi, má starost o sebe, ale to, co jsem tam pozoroval, tak já jsem říkal, musíme být připravení, ale nesmíme panikařit. Takže šli jsme si vybrat peníze, šli jsme si koupit nějakou vodu, přišli jsme do supermarketu a vlastně jako by se nic nedělo. To město žilo dál svým vlastním životem, takže to nás uklidnilo, pak jsme šli v pohodě na večeři do Maríny, kousek od Maríny to vlastně spadlo ten úlomek na Fairmont Hotel. Takže mě překvapilo, že tam nikdo jako nerabuje, že masově se nezvedlo spousta lidí, hlavně teda rezidentů, kteří by najednou chtěli opouštět Dubaj. Samozřejmě turisti, kteří tam byli, tak byli vystrašený, úplně přirozená reakce. A to, jak to ovlivnilo nemovitosti v Dubaji, tak je úplně nesmysl říkat, že to neovlivnilo nebo že se nic nestalo, protože momentálně vidíme, že na tom sekundárním trhu, to znamená nemovitosti, které jsou hotové, tak tam je korekce ceny 5 až 15%, ale to, čemu se věnuju já, tak to jsou off-plan projekty, to znamená nemovitosti z papíru a tam člověk od developera slevu nedostane. Přijde mi to, jak kdyby to byla nějaká kartelová dohoda, ale prostě tam slevy nejsou, dají se vyjednat lepší podmínky. Nicméně ta Dubaj ztratila jednu věc a to je ten punt z té nedotknutelnosti. Vždycky to bylo brané jako bezpečný přístav, investoři z celého světa tam lili peníze, protože si mysleli, že ty jejich peníze jsou nedotknutelný a jestli Dubaj něco ukázala, tak ukázala, že se o svý lidi a o svý město umí postarat. Takže ve finále, když to začalo, tak to bylo strašný, ale dneska s odstupem času jsem si jistý, že jsem udělal dobře, že jsem tam začal investovat a o své investice naprosto strach nemám, protože vidím, že jsou v bezpečí. Je to jedno z mála měst světa, který ukázalo, že se vlastně dokáže postarat a ubránit. Máš to takhle? Jakože třeba co já vnímám, jak já na to koukám, že ten Blízký východ je hodně specifický, že to není jako Češi a Slováci, oni se mají rádi, ale jako jsme v pohodě spolu. A mně přijde, že ten každý národ tam jako nenávidí, oni jako tisíce let jako furt tam jako spolu něco dělají. A neměl bys to riziko třeba, kdyby ta válka přišla za půl roku znova, za rok znova? Nikdo nemáme tu křišťálovou kouli, nevíme, co bude. Nicméně ten region, ano, samozřejmě, ten region má problémy, ale v Dubaji je momentálně nainvestovaných takových peněz z celého světa, že ještě před konfliktem jsem říkal, že jestli bude hořet svět, tak Dubaj bude hořet poslední. Dneska už jsem opatrnější tady na ty tvrzení, nicméně pořád to považuji za bezpečné stanoviště pro svoje investice. Nehledě na to, že moje nemovitosti budou první dostavená příští rok, další 3 v roce 2028, takže v tu chvíli jsem se rozhodně nebál o peníze a jak to vždycky tak bývá, tak tady ta situace sebou přináší i další příležitosti, ale samozřejmě investování je riziková záležitost, takže je potřeba s tím počítat a být připravený. Já jsem četl příběh o jednom člověku, který udělal jednu z největších investičních chyb, což bylo asi 15 let zpátky. To byl ten příběh, kdy jeden člověk zaplatil 2 kousky pici, teďka nevím kolika bitcoinama, 10 000 10 000 myslím. bitcoinů za 2 pici, tak. Okay. Kolik to je peněz? Hodně.
OK, tak je to hodně peněz, ale miliardy. fakt to je jakože OK, Jo. to je prostě drahá pizza, ale mě zajímá, jakože, co je Bitcoin? Jak to jako reálně vzniklo? Protože to je prostě jako něco, co je prostě byt v Dubaji, jak se jako na něj šáhnu, on jako vypadá, nebo jako se tam postaví, to jako něco, co stojí. Bitcoin je jako něco divného, takový trošku. Tak asi většina z vás tady pamatuje finanční krizi v roce 2008, vlastně hypoteční krize v Americe. A Já si tím nejsem úplně jistý. jo, tak velká globální krize, kdy se vlastně ukázaly jedny z problémů tady těch dnešních peněz, co máme a celého toho systému. A Bitcoin vzniknul tady jako myšlenka oddělení peněz od státu. Čili opravdu mít digitální, nestátní peníze, který nemají nějakou centrální autoritu, že tam není žádný stát, banka, ani firma, ani jednotlivec, který má tu možnost ovlivňovat například monetární politiku, čili kolik toho bitcoinu vzniká, jak jsme si řekli, má omezené množství. A není tam žádný centrum, který by dokázalo cenzurovat transakce nebo někomu zmrazit účet. Zkrátka je to postavená decentralizovaná síť a zároveň účetní jednotka v něm, Bitcoin, kdy máš možnost digitálně poslat hodnotu komukoli po světě, peer-to-peer, mezi náma, a nikdo nemůže tu transakci zakázat, zablokovat, zmrazit účet. Takže jsou to skutečně digitální peníze, které ty máš osobně v rukou a jsi sám sobě vlastní bankou. V čemž ale může být velký riziko, protože pokud to není regulovaný, kontrolovaný, tak kde bych já třeba byl vrah a někdo by mi zaplatil za to, že někoho zabiju a zaplatil mi by v Bitcoinu, tak se to jako nikdo nedozví. Může být, na jednu stranu ale pozor, Bitcoin není anonymní, tak je jeden takový častý mýtus a tady na ty účely je dost nevhodný právě. A Dobrý vědět. je právě takzvaně pseudonymní, to znamená, že on má tu otevřenou účetní knihu. Ten blockchain, o kterém jste asi slyšeli, tak kdokoliv může nahlídnout na kompletní historii těch transakcí. Akorát tam nejsou jména, jsou tam nějaké adresy, nějaký náhodný znaky na první pohled, ale jakmile si například spojíš tuhletu adresu s nějakým jménem, že víš, že od koho ti přišla ta transakce, nebo někdo dá tu občanku na burzu a pošle si to tam, tak najednou je vidět, že to kontroloval on. Takže jde pak hledat, trasovat tyhle ty pohyby. Takže pozor na to. Jde to i dnes používat celkem, nechci říkat úplně anonymně, ale když si na to dáš pozor, jde trošku opravdu zůstat mimo ten systém. Nicméně, jak jsi zmínil, kdybys byl vrah, často se říká, že jako Bitcoin je měna pro zločince, to zdaleka není pravda. A je to jako přirovnání například, jako máme nože. Nůž přeci můžeš použít i v kuchyni, ale můžeš ho použít k tomu, abys někoho zabil. A asi nebudeme říkat, že nože jsou tady jako jenom pro zločince, že jo? Okay. Čili je to technologie. Bitcoin je tady pro každýho a je opravdu na nás, jestli ho použijeme na dobro nebo zlo. Tome, já přemýšlím nad jednou věcí a vlastně vůbec nevím, proč jsem na ní nedostal odpověď nikdy. Ale když se podívám na obrázky Dubaje 30-40 let zpátky, to vlastně žádný obrázek nebyl, že to byla prostě poušť. Byla tam jedna ta budova té Toyoty, to je velice známý obrázek. Jo, byla tam Toyota. A z ničeho nic, tam jako takhle stalo něco jako fakt jako sakra velkýho. Tak přemýšlím, jako jak je to reálně možný. Co se stalo, proč se to stalo, kdo zatím stojí, jaký je ten příběh. To, proč Dubaj zažila ten svůj boom, tak má několik důvodů. Víceméně je to město na poušti, ano, ale jde o to prostředí, který tam bylo vytvořený. To znamená, ten šejk tam udělal takový prostředí, tak, aby to působilo jako magnet na investory a na firmy, které si tam chtějí udělat sídlo. To znamená, že to potom sebou přinášelo i ty lidi, kteří tam přicházeli žít a pracovat. A pokud to prostředí je nastaveným takovým způsobem, že vlastně mě to dává výhodu, ať už neplatím daně, mám tam ten servis, tak to potom všechno přineslo ty ostatní věci, co tam dneska vidíme. A jak je to s daněma? Každý říká jako, hele, 0, neplatíš nikdy nic, ani korunu.
Je potřeba k tomu říct i to B. Tady existuje smlouva o dvojím zdanění, to znamená, pokud já v Dubaji něco vydělám, tak tam opravdu tu nulu mám, ale pokud nejsem dubajský daňový rezident, to znamená, že tam nestrávím 183 dní vlastně z roku a nemám tam středisko svého životního zájmu, tak potom musím danit v Čechách podle českých zákonů. OK, takže tam strávit aspoň půl roku. Přesně tak, pokud ti jde o tu daňovou rezidenturu a nedanit svoje příjmy. No a obecně, jako já jsem slyšel, že je strašná výhoda být ten rezident. Jakože najednou pak prostě můžu úplně všecko. Reálně pro člověka, který nechce v Dubaji dlouhodobě žít nebo podnikat, tak ta rezidentura nemá moc velký význam. Tam jde o to, že je několik způsobů, jak člověk může vlastně získat rezidenturu. Já osobně jsem šel cestou investorskýma vízama, to znamená, založil jsem firmu, na to mám navázanou rezidenturu. Ta nejjednodušší možnost je koupit nemovitost a mít rezidenturu navázanou na ty nemovitosti. Rezidentura vlastně mě opravňuje k tomu, aby jsem tam byl dlouhodobě. To znamená, já na turistický víza tam můžu strávit 90 dní, ale potom musím opustit zemi. Co se týká vlastně té výhody, té rezidentury, tak já tu největší výhodu patří vám v tom, že můžu si v Dubaji potom otevřít účet a můžu si tam začít ty nemovitosti financovat. To je pro mě to největší gro jako realitního investora, když vlastně pomenu to, že tam nechci jako dlouhodobě pobývat. No pojďme k tomu, pojďme k číslům, protože to je něco, co ty lidi zajímá. Čísla, samozřejmě. To je Ukáž, jak jsi bohatý. alfa omega realitního investora. Pro mě teda ten prvotní důvod, proč jsem začal investovat do Dubaje, tak nebyly na prvním místě čísla. Já jsem se díval ještě do ostatních zemí světa a všude jsem se tak nějak bál, měl jsem strach. A to je to, co mi dala Dubaj. To znamená to bezpečí, protože tam existují takzvaný escrow účty. Pokud já si koupím nemovitost od developera, neposílám peníze přímo developerovi, ale posílám je na vládní účet a ten developer, dokud to neskolauduje, nedostaví a vlastně nepředá, tak on na moje peníze nemůže. Ale ty čísla, bavíme se zhruba o 30% kapitálového zhodnocení při dostavění a největší výkon dělá dlouhodobý držení s krátkodobým pronájmem. Tam jsme někde kolem 8% čistého. Takže to jsou čísla, které už dneska my v Čechách těžko vidíme a to byl ten sekundární důvod, proč jsem se rozhodl právě vstoupit na dubajský nemovitostní trh. Okay. Jak je na tom Bitcoin? Je výrazně víc volatilnější, to znamená, že výrazně víc skáče. On tak jako ale dlouhodobě skáče jako 2 kroky nahoru a 1 zpátky, jo. Respektive 10 kroků nahoru a třeba 2 kroky zpátky. Takže já když jsem začal s Bitcoinem v roce 2013, tak byl za $100. Dnes máme cenu nějakých 64 000 $, takže to je pěkný zhodnocení, já to radši nebudu přepočítávat do procent teda, ale samozřejmě tehdy jsem dál menší částky a to riziko bylo násobně větší než je dneska, protože taky ten síťový efekt, který potřebujete právě u peněz, čím víc lidí používá nějakou technologii, tím je vlastně hodnotnější. Takže s tou rostoucí adopcí klesá ta volatilita a klesá tedy i to riziko a tím pádem klesá i nějaký teda možný, řekněme, upside nahoru. Jo? Ale stále Bitcoin považuji za takovou, řekněme, asynchronní sázku, kdy můžete investovat třeba pár procent svého portfolia, ze kterých se eventuálně může stát téměř celý vaše portfolium. Jsem se právě chtěl zeptat, kolik tam máš procent svého portfolia? Hodně. Řekněme, že skoro všechno. Jakože trošku něco málo mám ještě na Nasdaqu vedle, ale i vzhledem k tomu, jak právě jsme teď v poklesu na Bitcoinu, že z nějakých 126 000 $, jsme spadli na těch 64 teď, takže nějaká 50% sleva, tak to nazývám, tak teď tam koncentruju daleko víc a zase v té další růstové fázi, Bitcoin má takovou cykličnost, tak plánu zase diverzifikovat víc. Ale pro mě teď je právě ta příležitost, která nastává jednou za ty 4 roky zhruba v těch cyklech Bitcoinu, kdy teď mě dává největší smysl tam investovat větší částky. No a teď co s tím? Mě psal Tom Bízek, který tady bohužel teďka není i na Dovče, ale říkal mi týden zpátky, říká, hele, Bitcoin padá, tak tam jako narvi peníze. Já jsem tam něco poslal a teď vlastně nevím, jestli jsem to poslal dobře, nebo jsem měl počkat měsíc, 3 měsíce. Spadne to ještě?
Tak to nikdo neví, nemáme tu křišťálovou kouli, jak už tady zaznělo. A právě jeden z těch problémů, právě časování trhu a to, že lidi čekají, vyčkávají nebo naopak se do toho pustí po hlavě, hodí to tam všechno najednou, tak řeší i ten náš projekt Štosuj, který je právě zaměřený na pravidelné investování. Čili když nechceš časovat ten trh, můžeš ten jako automat nechat pracovat za tebe, oprostíš se od emocí a vlastně nakupuješ průběžně a tvoje cena vstupní se nějakým způsobem průměruje. Jo, protože nikdo nedokážeme vychytat to absolutní dno na nákup za všechen kapitál a zároveň nikdo nedokážeme trefit ten absolutní vrchol, kde to všechno prodáme, aby jsme to vykešovali. Čili musíme se spokojit s něčím mezi tím. Takže pro mě dává smysl investovat postupně a když jsou ty lepší příležitosti, jako třeba teď, tak investovat větší částky, ale pořád jako průběžně. Můžeš přihodit něco jednorázově víc, OK, já si myslím, že teď je na to vhodná doba. Pro mě cokoliv, když je Bitcoin třeba minus 40% a víc, tak už tam jako nakládám větší sumy. Minus 40% oproti tomu all time high. All time high, tak. OK. Jo. Dobře. Takže tam na 2 peníze, teda mi říkáš. To je tvoje rozhodnutí. Já říkám, že já to teď tak dělám a samozřejmě můžeme jít ještě níž a mám plán na to, že kdyby jsme šli níž, tak můžu ještě uvolnit kapitál někde jinde a poslat to tam a tu průměrnou cenu si ještě snížit. No, protože já si otevřu internet a tam píšu Bitcoin, tak najednou ti začne vyskakovat jako 2000 různých expertů a najednou máš nějaké technické analýzy, fundamentální analýzy a najednou tam takový divný grafy, což tady ty tradeři jenom odsud, já to vůbec nechápu. A teď ti neuvěřit, že tam je nějaký halving a všechny tyhle divný jako anglický názvy a někdo ti řekne, že jsi v nějaký části toho cyklu nějakého velkého a někdo ti jako říká, tak ještě chvilku počkej, tyka jako ten cyklus nějaký a no naopak teď jsme třeba v nějaké jako části, že to jako poroste, bude padat. A mě vlastně ještě zajímá jedna věc, kam tím mířím, jako složitá otázka, jestli ten Bitcoin, o kterém se jako mluví, už poslední třeba 3 roky, už asi tady každý zná Bitcoin, jo. Jako neexistuje nikdo, kdo nezná Bitcoin už dneska, jestli už není pozdě. Já tohle to poslouchám 10 let, že už je pozdě. Jo? Já jsem začal na té ceně $100, vylítlo to na 1000, pak to zase spadlo třeba na 150, pak jsme viděli další vrchol třeba 20 000, spadlo to na 3,5, pak jsme viděli vrchol 69 000, teď spadlo to na 16, pak jsme viděli 126, teď jsme na 64. Jo, takže bohužel ta psychologie je taková, že když ten Bitcoin je dole, tak si všichni myslí, jde to do háje, prostě už to nemá smysl. A on to zase zvedne, udělá to další několik set procent nahoru. Jo, a pak zase lidi říkají, no tak teď už je pozdě. Právě většinou to říkají, když už to právě zase roste. Jo, a právě chce to trochu koule, to nakupovat právě teď, když to je v těch slevách, jak říkám, a využívat tuhletu cykličnost právě. Takže v těch poklesech nakupovat, eventuálně přemýšlet zase v tom růstu, třeba diverzifikovat zase někam jinam. V České republice každý kupoval nemovitosti v Mostě, protože Most měl velký potenciál. Teď už tam nekupuje nikdo, protože ty lidi zjistili, že to je takový, že jako to pronajímáš, řekněme, různým lidem. Ale je tam dobrý závodní okruh. Je tam výborný závodní okruh, tak to je velká výhoda. A teďka tam jako nikdo nekupuje, protože už to má jako za sebou takovej ten pík toho, kdy to prostě rostlo o desítky procent. A investoři prodávali investorům, mi přišlo. No ale... Kdo byl ten koncový jako uživatel? Kolik těch nemovitostí, co se tam obchodovalo, kupovali investoři a kolik z nich kupovali vlastně lidi, kteří to chtěli pro sebe? A mně to přijde, kdyby teď konci investoři tady začali předávat takového pomyslného černého Petra. No a jak to je s Dubají? Není náhodou taková jako trošku větší most? Taky tam mají okruh, podle mě, nevím. V Dubaji si lidi mysleli, že cokoliv koupěj a má to kliku, tak je to zlatý důl. A to rozhodně není. Protože spoustu lidí si neudělalo ten domácí úkol, to due diligence a nevěděli vlastně, komu dávají ty peníze. Ty nemovitosti se prodávaly jak housky na krámě, prodávaly se na základě jako hezkých obrázků, ale málo kdo si prověřil toho developera, se kterým do toho jde, což je alfa omega všeho. V Dubaji je přes 300 developerů, přes 2000 projektů, dejme tomu, takže je velice jednoduchý jako se spálit a udělat chybu.
Já to dělám takovým způsobem, že pro mě, aby ten developer byl partner, aby jsem s ním investoval, tak musí mít nějaký track record, to znamená, dívám se na jeho předaný projekty, jaký ty projekty udělali čísla. Dívám se hlavně na kvalitu, protože kvalita je alfa omega všeho v Dubaji. Arabská kvalita je úplně něco jiného než tady naše evropská kvalita. A poslední důležitá věc je pro mě, aby to dostavovali včas, ty svoje projekty. Takže tady to je základní kritérium. Jakmile už máme tady to splněný, tak potom je potřeba se podívat, kam budu investovat. A pokud si koupím apartmán za 3 miliony v poušti někde u nového letiště Dubai South, který bude sice hotový v roce 2032, ale mně se to dostaví v roce 28-29, tak zase pokládám si otázku, kdo bude ten můj nájemník, nebo kdo bude ten člověk, který si to ode mě případně koupí. Takže já, když jsem si dělal ten svůj domácí úkol, tak jsem zjistil, že jenom 4% všech dubajských nemovitostí jsou u moře a hledám vždycky unikátnost a exkluzivitu. To znamená, když je něco omezený, když je něco unikátní, tak to mi dává ten investorský edge. Takže pokud člověk má dostatečný budget, tak je to pro mě úplně no-brainer, tak jdeme k moři. Pokud tak není a musíme jít do města, tak se hlavně dívám na Dubai Urban Master Plan, kudy povede metro. Doporučuji to nastudovat, protože Dubaj není jenom o rezidenčních projektech, co si spoustu lidí myslí. Dubaj je hlavně i o těch vládních projektech. Pokud se podíváte na projekt třeba The Reef, což je umělej korálový útes, který má být hotový do roku 2040, nebo Dubai The Loop, 90 vlastně kilometrů, je to takový čtverec zasazený do Dubaje a má to být sustainability, to znamená udržitelný, takže na zemi jsou takový trouhelníky, člověk když na to šlápne nebo přejede kolem, ono to vyrobí elektřinu a je to něco parkem a cyklostezkou jako dohromady. Okay. Takže to, co Dubaj chystá sama o sobě, je pro mě extrémně zajímavý a není to jenom o těch rezidenčních projektech, ale Dubaj je velice čitelná a predikovatelná díky tomu Dubai Urban Master Plánu, takže je potřeba se dívat vlastně, kam se to město udává, jaký má směr a nejít proti proudu. Přemýšlím nad jednou věcí. Jsme byli s Anixem v lednu v Dubaji a je tam jako spoustu hezkých věcí, ale byl tam náš nejmenovaný člen Vojta Doubek, který jel rychle a dostal pokutu. Dostal pokutu ne jako, že v Česku, jako, že musí přijít dvakrát, že jo, a stejně neplatíš a po třetí možná zaplatíš, ale že on ji dostal jako za hodinu a jako tvrdou, hodně tvrdou. Tak jako to je první taková věc, jako že si říkáš, ty jako kvůli pokutě, pak tam jsou různý příběh, že tam nějaká ta princezna, jako že se snažila utíct, oni pak jako někde uvěznili. Pojďme se jako říct, kdo staví ty budovy v Dubaji, že ty podmínky pro ty většinou Pákistánce asi nejsou úplně v pohodě. Jak koukáš na tady tu stránku toho, že Dubaj je možná diktatura, jestli tam jako ty lidi reálně chtějí žít dlouhodobě, nebo tak jako, jo, jako vibe, jsem v Dubaji, dobrý, jsem tam měsíc, ale pak jako zpátky do Česka. 100 lidí, 100 chutí, ať si o tom myslí každý, co chce, ale když ti odpovím na to, kdo to tam staví, tak jsou to lidi ze Sýrie, z Pákistánu, z jihovýchodní Asie, z tady těch zemí. Pro mě je důležité, že ty lidi jsou tam dobrovolně a oni jsou tam proto, že si vydělají násobek toho, než by si vydělali ve své zemi. Takže pro spoustu tady těch lidí je Dubaj přestupní stanice na pár let vydělat, odjet. To se samozřejmě děje, někdo to stavět musí. A co se týká vlastně těch pravidel, tak ano, Dubaj je prostě postavená na pravidlech, dá se říct, jako, jo, je to policejní stát, je to polodiktatura, ale to je právě ta věc, proč to funguje. Protože má to u kormidla jednoho kapitána, který je vizionář, ví, co dělá, je to podnikatel a když porovnám tady naše české prostředí, jsem teda apolitická osoba, ale když porovnám české prostředí s tím, jaká je tady vize, jaký je tady vývoj, jak se tady staví a když porovnám dubajský prostředí, tak já osobně radši budu v Dubaji. OK, zajímavé. Vydělal jsi tam strašně moc peněz. Docela jako v procentech, možná jako i nominálně. Může se stát, že to ještě jako celý krachne? Tam fakt bude nula? Je potřeba uvědomit si všechna ta rizika a většinu těch hrozeb, kterých jsme se opravdu báli, že například nějaký státy to zakážou, že se najde nějaká bezpečnostní chyba neodhalená prostě v tom kódu, někdo ji zneužije, prostě ochromí to tu důvěru v celou tu síť. Všechny tyhle ty rizika zatím
buď se nenaplnily, nebo už jako je pravděpodobné, že se nestanou. Vys právě regulace, že všechny státy k tomu spíš přistupují tak, že radši dáme právní rámec, tady jak ty firmy a jednotlivci s tím mají zacházet. Je tady třeba evropská MiCA regulace, v Americe zase nějaká jiná regulace. Takže dal se tomu ten právní rámec, je jasný, jak s tím pracovat, jak s tím zacházet, ty firmy musí dodržovat takový ty pravidla jako proti praní špinavých peněz, dokládání původu a tak dál. Takže vlastně pro ty státy už se stal Bitcoin regulárním aktivem, řekněme, na stejnorovným jako třeba právě akcie. Mimo jiný třeba i v České republice tak už platí daňové osvobození, respektive hodnotový a časový test. Takže buď když do 100 000 ročně prodám, tak nic nedaním, nebo když držím déle jak 3 roky, tam vlastně stejně jako u akcí, tak už nedaníte zisk do 40 milionů korun ročně. Takže v Číně například to zkoušel jako zakázat tu těžbu a tak dále, těžeři se přesunuli někam jinam a všechny ty, řekněme, západní státy jdou spíš naproti té adopci a velkou službu ten Bitcoin nabízí i lidem například právě v Jižní Americe, v Africe, kde jsou právě neúplně dobře fungující ty finanční systémy, takže tam ten Bitcoin opravdu pomáhá těm lidem transaktovat tu hodnotu. A visí ve vzduchu nějaký další, řekněme, 2 problémy, to jsou spíš jako technikále, do kterých moc nechci zabíhat tady, ale asi jste slyšel jako kvantový počítače a tak dál. A to je poměrně vzdálená hrozba a ta síť se na to už připravuje. Takže většinu těch rizik známe, připravujeme se na ně, je třeba s nima nějak počítat, ale osobně, tak jak vidím tu poptávku růst a celkovou tu adopci, ten síťový efekt prostě nabobtnávat, tu volatilitu klesat, tak věřím v ten dlouhodobý růst. A hlavně vidíme opravdu ty problémy těch dnešních státních peněz, kdy prostě ty naše koruny, eura, dolary už prostě neplní tu roli uchovatele hodnoty. Vy si nemůžete nechat ty peníze na svém bankovním běžném účtu. Vy se prostě musíte starat, kam je investovat, jinak o tu svoji kupní sílu přicházíte. A pokud tady máme opravdu něco mimo ten náš finanční systém, kdy díky všem těm vlastnostem, co už jsem zmiňoval, vlastně je tu alternativa, a která vlastně nejde zakázat. Žádný stát to nemůže vypnout, to nemá žádný centrum. Tak vidíme dál víc a víc taky třeba ty státy nebo Evropská unie zakleká třeba na hotovost, snižují se limity, kolik si můžeš třeba transaktovat v keši. Všechno se to prostě tlačí míň a míň. Já si myslím, že to spěje jako k úplnému zákazu hotovosti, možná k nějakým CBDC, vlastně Central Bank Digital Currency, který čili vlastně programovaným penězům, který klidně Evropská centrální banka ti může omezit, za jak dlouho maximálně můžeš použít, tak ty budeš nucený utrácet, nebo tě nedovolí utratit za nějaký typ zboží a tak dál. Takže vidíme tu větší a větší kontrolu nad těma současnými penězma a ten Bitcoin je právě alternativa pro to vymknout se tady ty kontrole. A pro mě osobně jako v tom globálu to má nesmírnou hodnotu. Jo, možná tady v tom našem prostředí, západním světě, nevidíme tolik ty problémy. My jako bez problému zaplatíme kartou, hodinkama. Nás spíš trápí ten uchovatel hodnoty dlouhodobý. Tam u toho Bitcoin moc nenahrá ta volatilita, ale já říkám, my tu volatilitu právě můžeme využít. My si ji nemusíme bát, ale právě v těch cyklech, když je ten Bitcoin nízko, tak víc nakupovat, když zase roste, tak zase prodávat. Jo, pomáháme s tím vlastně na štosu, jde vlastně tu volatilitu vyloženě využít. Když ta cena roste, prodáváš, když klesá, tak nakupuješ a třeba vyděláš na těch rozdílech. Takže může to být i ku prospěchu. OK. Tome, představ si, že jsem člen Enixu a že bych si jako rozhodl, že musím mít byt v Dubaji, protože mi to prostě dává strašný smysl. Ale nemám teďka 10 milionů na účtě, abych si tu nemovitost koupil. Co s tím? No jako nekoupím nic, ne? To není pravda. Za prvý,
pokud se člověk rozhodne, že by chtěl investovat do nemovitostí v Dubaji, tak já říkám, že by bylo dobré se tam jet podívat. Není to nezbytně nutný, dá se to koupit i na dálku, ale pokud někam investuju větší obnos peněz, tak chci vědět, s kým to dělám a kam to posílám. Takže to je něco, co doporučuji každému svýmu klientovi. Sedněte na letadlo, pojďme tam strávit 3 dny čistého času, vezmu vás za developerem a uděláte si vlastní názor, dostanete kvalitní data, abyste se mohli rozhodnout. Potom, pokud nemám teď 10 milionů, tak Dubaj má jednu velkou a úžasnou věc a to je platební plán, protože já v Dubaji, když kupuju od developera, tak to nikdy nemusím zaplatit najednou, pokud nechci a nevyhandluju si zase za to nějaký jiný ústupek. To znamená, díky tomu platebnímu plánu, já když jsem přijel do Dubaje poprvé, kupoval jsem nemovitost pro sebe, měl jsem nějaký 4-5 milionů na účtu možná, ale odjížděl jsem s kupní smlouvou na 10 milionů, protože jsem prostě věděl, že to dokážu ufinancovat během toho, než se mi to postaví. A pak se můžeme bavit i o tom, jak financovat ty nemovitosti v Dubaji. V Dubaji není možný se na místě financovat v průběhu výstavby, takže pokud se mi ta nemovitost staví, tak musím sáhnout do své vlastní kapsy nebo po nějakých českých bankovních produktech, který mi to umožní, ale jakmile už tu nemovitost mám hotovou, tak tam jsou potom 2 roviny. Když dám příklad, máme, dejme tomu, platební plán 50/50, 50% v průběhu výstavby, 50% při dokončení, tak i jako nerezident já jsem mohl tady těch 50% posledních, co po mně chce developer při dostavení, tak jsem si to mohl půjčit v dubajské bance, na mortgage, na hypotéku, tak jak to známe. Tady ta možnost je teď poměrně dost omezená kvůli tomu konfliktu, ale věřím, že do budoucna se to zase vrátí do hry. Nicméně potom ta opravdová magie se odehrává, když člověk je rezidentem v Dubaji a je tam zaměstnaný, má příjem. V tu chvíli já můžu načerpat 80% aktuální hodnoty té nemovitosti. Takže když vám dám konkrétní příklad, tady na tom platebním plánu 50/50, já si koupím nemovitost za 12 milionů, tak abych dostal zlatý víza. V průběhu výstavy by zaplatím 6 milionů ze svýho a jakmile je ta nemovitost dokončená, tak ona má hodnotu ne už 12, ale 15 a já vemu 80% z aktuální hodnoty té nemovitosti. To znamená, já od té banky dostanu dalších 12 milionů, 6 dám developerovi a 6 mi zbyde na další nákup. A to všechno při pozitivním cashflow. Pokud já se budu financovat jako nerezident, budu si půjčovat někde okolo 4-5%, 8% na tom budu vydělávat, padám do pozitivního cashflow. Pokud to udělám jako rezident, tou variantou 80% aktuální hodnoty, tak v tu chvíli 0 od 0 pojde, ale já mám 6 milionů na další nákup té nemovitosti a ten příjem z toho pronájmu té nemovitosti mi pokryje to, co já splácím té bance. Takže za mě, pokud to člověk dokáže dotáhnout do té jedné dostavené nemovitosti, pak už se to chová jako perpetuum mobile a je mnohem jednodušší vybudovat velký realitní portfolio v Dubaji, než tady v Čechách. A můžu si já půjčit v české bance třeba těch 6 mega bez zástavy? Můžeš. Jaký máš zástavy měl spořitelné? Můžeš třeba, ne, musíš využít americkou hypotéku, to znamená, potřebuješ tady mít čistou nemovitost, která na sobě nemá zástavu, oproti tomu ty si můžeš půjčit peníze, který pošleš do Dubaje a pak je tady ještě jeden produkt, dělá to konkrétně Partners banka a jsou to 3 miliony bez zajištění, takže to je taky cesta. A pokud se budeme bavit o tom, že kupuju studio v Dubaji, garzonku 1KK, kde je cena někde okolo 5,5 milionů, tak já vlastně, když do toho pustím celou tu Partners banku, mám zaplacených 60%. V tu chvíli už je ta nemovitost dostavěná a pak existuje možnost takzvaného post-handover paymentu. To znamená, já tomu developerovi splácím ještě 1% po dobu 40 měsíců, ale už mám příjem z toho pronájmu. Ono při dnešních číslech to není pokrytý úplně celý, 2/3 jsou pokrytý, takže něco stejně budu muset doplácet, ale teoreticky, pokud jsem bonitní a nechci do toho dát ani korunu, tak si můžu takhle koupit svoji první nemovitost v Dubaji. A úplně hodně teoreticky, kdybych využil tu Partners banku a třeba kdyby náhodou tady někdo z publika uměl třeba v ČSOB stavební spořitelně dalších 3,5 bez zajištění, třeba takový Míša Brož, tak bych si mohl půjčit 6,5 milionů a pak bych mohl jít do té Dubaje prostě jako strašně bohatý člověk a koupit tam úplně jako všecko a pak už to jde tím systémem, kterým ty to umíš, jo? Samozřejmě, já teda musím zdůraznit, že nejsem finanční poradce. Všechno, co říkám, tak jsem si buď zkusil nebo zkouším na sobě, ale
Pokud se nepletu a ty vemeš tady stavební spořitelnu, tak jsou to účelové peníze na nákup nemovitosti. Takže si umím představit, že ty bys musel nejdřív koupit něco v Čechách, pak to prodat, pak se tvářit, jako, že to furt máš, splácet dál ten úvěr a pak s tím až jít do Dubaje. Což v praxi jako víme, že tady to se jako běžně děje, že se kupují nemovitosti na flip ze stavebních spořitelen. Tam jsou 2 velké kamery, ale je tady Míša, tak když tak se po přednášce zeptejte, jak se to dělá. Hele Luboši, potřebuji já mít 10 mega, abych mohl investovat do Bitcoinu. Jak to funguje? To je velká výhoda, to nepotřebuješ. Okay. Byť cena Bitcoinu, jak jsme říkali, třeba těch $64,000, ale Bitcoin je dělitelný na 8 desetinných míst. Čili ta nejmenší jednotka, to jedno satoshi, tak je v podstatě nějaký náš halíř. Jo? Takže většinou na těch burzách může začít klidně už od 50 korun. Jo, nebo začít s tím pravidelným spořením, nastavíš si libovolnou částku, co chceš a opravdu už to necháš pracovat a pustí z hlavy. Jenomže tam je peněženka, teďka to musíš jako nějak průběžně jako nakupovat. A já vlastně že vím, že mám peníze u tebe, no jako ve štosuj. A vlastně nevím proč, protože jako, já ti mám rád, tak u nás je nemáš právě. OK, nemáme u tebe, dobře. My nejsme ta burza. Jo, štosuj funguje vlastně nějaká nadstavba nad tou burzou nebo směnárnou. My jsme na tu automatizaci strategie, děláme ti hezky ty grafíky, víš, jak tam máš a tak. Takže mě nemůžeš sebrat. Já tě nemůžu sebrat, přesně, to buď v klidu. Okay. Tak, ale ano, jak jsem říkal, máme tu nějaké technické vlastnosti Bitcoinu, který ale do začátku nemusíš využívat. Ty nemusíš být sám sobě tou vlastní bankou, dělat si tu zálohu peněženky, poslat si opravdu tu bitcoinovou transakci k sobě, aby si jenom ty měl tu zálohu od ní a nikdo ti to nemohl sebrat. Ty můžeš začít tak, že si právě ty bitcoiny necháváš na té burze ležet a oni tě je spravujou. Dneska už ty firmy, ty burzy, se kterými spolupracujeme, tak mají tu MiCA licenci, takže je to opravdu jako v podstatě postaven na úroveň banky. A musí dodržovat prostě všechny ty procesy, mají oddělený prostředky zákazníků a svoje vlastní, tak dále, že zvýšila se tam, řekněme, ta bezpečnost úschovy, ale kdykoliv potom máš příležitost si tu svoji peněženku založit, zjistit si o tom, jak to funguje, poslat si ji k sobě a začít využívat všech těch výhod, které ti ten Bitcoin nabízí. Protože teprve, jakmile to máš na té vlastní peněžence, třeba Český trezor, tak opravdu nejsi závislý na žádné té třetí straně. Jo, a jeden z use caseů, dneska jsme se tu bavili o nějakých raketách v Dubaji třeba, můžu zmínit třeba i napadení Ukrajiny, kdy vlastně Ukrajinci se dostali do situace, kdy potřebovali třeba opustit tu svoji zemi, nechat tam všechno, peníze v té státní měně, hřivna, myslím, ukrajinská, třeba za týden nemusela existovat. A ti, co měli Bitcoin na vlastní peněžence, mohli se přesunout kamkoliv po světě a to svoje bohatství si tam obnovit. Jo, nebo kdybys to máš říkal, že bylo zajímalo třeba, že kdyby právě zůstal někde ve světě a najednou třeba ztratil kartu, neměl hotovost, můžeš mít tu svoji bitcoinovou peněženku i v telefonu a kdykoliv mít možnost si kdykoliv po světě ten bitcoin směnit za tu místní měnu. Jo, čili opravdu globální nestátní peníze a může tě to docela i zachránit v nějaké situaci. Takže máme tu nějaký třeba geopolitický rizika, vidíme hyperinflace v různých zemích na světě. Co je hyperinflace? Vždycky, když se vlastně v nějakém státě začne hroutit ta místní měna, viděli jsme třeba hyperinflaci v Zimbabwe, kde je ta státní měna v podstatě bezcenná úplně. Tam Bitcoin stojí nekonečně zimbabských dolarů. Okay. Jo, a já si myslím, že s těma problémama, co ten finanční svět má, tak uvidíme víc a víc další a další tyhle státní měny kolabovat a lidi budou hledat nějaký to bezpečné úložiště. Pro většinu to třeba bude americký dolar pořád. Nevěřím asi v nějaký dohledné době, že my bychom se dožili jako krachu amerického dolaru, ale ostatní věci, měny, včetně eura, absolutně nevěřím. A ten Bitcoin může brát jako nějakou pojistku proti tady tomu krachu finančního systému. Jak už jsem se bavil o té asynchronní sázce, můžete mít třeba jenom 5-10% Bitcoinu v portfoliu, ale v případě, že se naplní nějaký tyhle ty černější scénáře, tak vám to může zachránit klidně celý jmění, nebo většinu toho majetku. Jo. K těm samozřejmě nemusí dojít,
ale pořád můžete využít i těch ostatních benefitů, jako právě třeba poslat někomu hodnotu kamkoliv po světě během pár minut. Já jsem třeba měl zaplatit nějakého vývojáře do Indie a jednou jsem to tam posílal nějakým SEPA převodem, musel jsem vyplňovat takovýhle formulář, vůbec jsem nevěděl, jestli to tam dojde, nevěděl jsem, kdy to přijde, ještě to bylo přes Velikonoce, takže to bylo třeba možná 2 týdny to trvalo to tam dojít. Po druhý jsem mu naskenoval QR kód, poslal jsem mu to v Bitcoinu a okamžitě to tam měl. Ale ještě se zastavím u té hyperinflace. Víte někdo, kde je Zimbabwe? Plus minus. Já to třeba nevím, jak vím, že je v Africe. Někde v Africe. Já si pamatuju, že jako jedna evropská země pár let zpátky taky měla hyperinflaci. Německo. V roce 1920, něco takového, plus minus možná 1930. Byl to jeden z důvodů, proč začala druhá světová válka. Že jako náš soused Němci, kteří mají hodně peněz, tak tam jako začali krachovat. Ale proč to zmiňuji, že to jako nemusí být úplně Zimbabwe, ale že to může být jako nějaký velký stát, který se dostane do jako velkých ekonomických potíží. Třeba i Turecko teďko, jako když se podíváš na tureckou liru vůči ostatním měnám, to je takhle jízda z kopce. Jako opravdu brutální. Jo, a to je kousek. Takže to je taková jako, dá se říct, že to může být pojistka proti válce, proti nějakému geopolitickému riziku, nějakým jako napětí mezi těma státama. Je to tak a my se třeba tady to nemusíme obávat u nás, ale jak jsem říkal, jde o to, že to jsou globálně státní peníze a pokud se to bude dít jinde a tam ty lidi budou hledat ten únik, budou nakupovat Bitcoin, tak samozřejmě ta cena poroste nahoru a my můžeme využít ten nárůst kupní síly i tady. OK. Hele chlapi, čas se nám krátí. Zeptám se, chci investovat do Dubaje. Vezmu letadlo, jdu se tam podívat, mrknu jako na nějakého developera, oběhám si Partners banku, pak zajdu za Míšou Brožem do ČSOB státní spořitelny, mám 6 mega, co pak? Teďka mám na účtu 6 mega a chci do Dubaje. Pak je to o tom správně vybrat už ten konkrétní projekt, pokud mám developera, pokud mám adresu, pak už je to jenom o tom konkrétním projektu a tam musím zase splnit nějaký určitý kritéria, aby ta moje investice byla úspěšná. To znamená, potřebuju koupit správný patro se správným výhledem, znamená, nekupuju ty nižší patra, kupuju střední a vyšší patra, tak, aby ten výhled byl co nejlepší a podívám se na konkrétní projekt, kolik je tam procentuálně vlastně těch daných jednotek, kolik je studií, kolik je one bedroom, two bedroom a zase hledám unikátnost a exkluzivitu. Takže pokud kupuju vlastně jednotky, které jsou limitované a které jsou ještě něčím zvláštní a unikátní, tak to potom na konci dne, respektive při tom dostavení, to ze mě udělá toho investičního vítěze. OK. Mám jeden halíř. Můžu si koupit to něco, co je skoro Bitcoin. No, jelikož je Bitcoin přes 1 000 000 korun, tak i ten jeden satoshi je víc jak jeden halíř, tak to bohužel nemůžeš. OK, tak mám aspoň pár korun. Co teď? Tak, jsou 2 hlavní cesty, jak se s tím Bitcoinem vydat. První takzvaná non-KYC, kdy se úplně vyhýbáš tomu systému, že nechceš nikde dávat občanku. Teď ty prostě burzy jsou regulovaný, bude to asi všechno reportovat na finančák. Je to taková ta oficiální cesta, OK, ale prostě někdo si chce udržet to absolutní soukromí a dělat to co nejvíc anonymně, jak to jde. Takže typicky nákup od někoho třeba za cash, pak to zase za cash prodáš a nikde nemáš tu digitální stopu k sobě. Takže jde to, je s tím víc práce, s tím nějaký třeba i poplatek spojený, ale někdo prostě preferuje to soukromí. Takže jde to asi nebudeme víc rozebírat, případně se můžete někdo zeptat, tady můžu nasměrovat. A ta druhá oficiální cesta, to KYC Bitcoinu, Know Your Customer, přes nějakou regulovanou službu, entitu, nějakou burzu, aplikaci a tak dál, tak buď je cesta jít opravdu do skutečného Bitcoinu, který si můžu vybrat do té vlastní peněženky a využívat všech těch jeho vlastností bez jakýkoliv další třetí strany, nebo nějaký, se vystavit, řekněme, jenom té ceně skrz nějaký produkt jako ETF-ko. Mimochodem máme už asi 13 jako světových ETF-ek na Bitcoin. Jedno z nich dělá přímo BlackRock, vlastně největší správce aktiv na světě. Bylo to jejich Bitcoin ETF jako nejúspěšnější start ETF-ka ever. A pak jsou další produkty, jako nějaký další fondy, akcie společností navázaných na ten Bitcoin a tak dál. Já osobně bych doporučil jít do toho skutečného Bitcoinu, protože mi to právě přináší i ty vlastnosti, že si to můžu pak vybrat do vlastní peněženky, platit tím někde a opravdu být nezávislej na té další straně.
S tím se pojí ale nějaká zodpovědnost, protože ty si musíš udělat skutečně dobře zálohu od té svojí peněženky, kam si to posíláš. Myslet třeba i na to, kdyby ti schořel barák, tak mít těch záloh třeba víc na různých místech. To jsou takový schémata, kdy můžu mít 3 kopie nějaký té zálohy, nějak provázaný a pro obnovu můžu použít libovolný 2 ze 3. Takže i když o jednu zálohu z těch 3 přijdu, tak jsem furt schopen, třeba ti schoří ten barák nebo někdo se k ní dostane, z těch 2 jsem pořád schopný to obnovit. Jo? Takže cesta přímého toho nákupu Bitcoinu na těch platformách, jako například český CoinMate, Anycoin, vlastně oba máme jako partnery na Štosuj. A řekl bych dneska, že to největší riziko je žádný Bitcoin nemít. Že opravdu přemýšlet nad tím, jak jsme říkali, jako ta pojistka, jako něco jako diverzifikaci, část toho svého portfolia, něco v tom mít. Osobně si myslím, že je dobrý čas na ten nákup, takže teď bych určitě nečekal na nějaký ještě větší cenový poklesy. Když k ním dojde, tak by na to připravený třeba zainvestovat víc, ale skutečně to neodkládat. Já mám třeba rád rčení s nákupem Bitcoinu nečekej, nakupuj pravidelně Bitcoin a čekej. Jo, takže vím, že tady jsou lidi, co jdou do akce rádi, tak nečekejte, prosím. OK, když to celý shrnu, dá se říct, že Bitcoin je pro každýho, kdo má aspoň ty 2 koruny. Tam se jako může buď kupovat jednorázově, nebo tady tu DCA metodou každý měsíc. Tak. My třeba na Štosu právě máme ty dynamické DCA strategie, které dokážou ten výnos ještě nějak optimalizovat. Jo, který třeba například podle nějakých indikátorů, kdy, když je ta lepší příležitost, tak investuješ víc. Máš vlastně matematicky garantovaný i jako na backtestu hezky prokázaný, že využitím tady té strategie právě získáš víc Bitcoinu za nižší průměrnou nákupní cenu a v tom dalším růstu tak si ti to mnohem víc zhodnotí. OK. Tome, než dám prostor publiku, na Dubaj úplně jako těch pár korun teda mít nemůžu. Dá se říct, že fakt jako musím být milionář, abych do toho šel, aby to dávalo smysl, aby to nebylo moc rizikový? Má to několik rovin tady to. Třeba jako Luboš říkal, že Bitcoin vlastně by měl mít každý, tak já si rozhodně nemyslím, že nemovitosti v Dubaji jsou pro každýho, protože je to na začátku tak, že člověk kupuje hlavně tu vizi, protože ty nekupuješ to, co je v Dubaji hotový. Tebe vlastně ani nezajímají dneska ty lokality, které už jsou jako plně rozvinutý. Business Bay, Dubai Marina, Downtown. Ty tam nechceš investovat. Ty chceš investovat prostě tam, kde je písek. Tam, kde je písek, tam je šance, protože tam přijde do budoucna to největší kapitálové zhodnocení. Takže jednoznačně to není pro každýho. Ta minimální nominální investice je někde těch 5,5 milionu korun, tam úplně jakoby začínáme a myslím si, že Dubaj by měla být už pro zkušenější realitní investory, ty, kteří už třeba nějaký portfolio mají, chtějí diverzifikovat a hlavně pro lidi, kteří nad tím dokážou přemýšlet dlouhodobě a pokud se něco stane, tak si prostě sednu na ruce a nedělám nic a vyčkám, dokud se to třeba nevrátí zpátky. Ale pokud já přijdu investovat do Dubaje, ukousnu si velký jako sousto, že si koupím něco, na co nemám jako ani reálně peníze, co vím, že jako nemůžu uplatit, protože počítám s tím, že při dostavění budu mít zaplacených 50-60% a pak to flipnu, no tak to rozhodně nikomu nedoporučuji, ačkoliv vidím, že se tady to jako hodně děje a v tu chvíli je to kasíno. A ta válka to hodně jako eskalovala a myslím si, že tady těch příběhů budeme do budoucna slyšet víc a víc. Takže pokud investovat v Dubaji, tak bezpečně, s rozumem, něco si o tom zjistit, ideálně se tam letět podívat a vybrat se na tu partnera, který tam ještě za pár let bude. OK. Mohli bychom tady být dlouho. A to se bavíme jenom o 2 investicích. Máme tady lidi, kteří nekupují Bitcoin, kteří kupují, já ani nevím co, já to ani neznám, ty všechny možný kryptoměny, koukám na tebe, Jirko. Máme tady lidi, kteří dělají flipy lístků. Máme tady... Můžu jenom navázat na to. Tady je vlastně ještě nezazněl to nejdůležitější. Prosím, držte se jenom Bitcoinu, nekupujte žádný jiný kryptoměny. Jo, opravdu jako tohle jsem fakt chtěl, aby dneska zaznělo. Je to moje asi největší ponaučení. Taky jsem se na těch shitcoinech spálil a opravdu ten Bitcoin řeší ten problém
globální nestátní peníze. Jo, všechny ty další kryptoměny prostě vymýšlejí si kraviny, když to fakt jako řeknu v krátkosti, a konkurují si navzájem mezi sebou. Ten Bitcoin s tím narrativem globální nestátní peníze nemá konkurenci a má ten největší síťový efekt. Jo, takže nemusí tam být tak vysoký nějaký potenciál toho zhodnocení a zároveň je tam nejmenší riziko ze všech těch ostatních kryptoměn, že by to mělo nějak úplně drasticky skončit. Jo, takže prosím, Bitcoin only. A ten Trumpcoin a ten Dogecoin, je tam docela dobrý. Ne. Ten první týden je to dobrý, ale pak to jde do háje. To, když to dobře trefíš, ne, ale prosím vás, dělejte to dle vašeho uvážení, jak chcete. Měli bychom tady mít někde 4. mikrofon. Klidně se kdokoliv na cokoliv ptejte. Co vás zajímá? Já tě uslyším, ale ostatní ne, takže klidně, když si pro něj skočíš, nebo ti ho někdo hodný podá. Kolektivní práce, jasně. Test? Test? Lubo, s tím Bitcoinem ve finále to všechno nakoupit nejníže, prodat nejvýše. Za 13 let zkušeností, čím se řídíš a různí lidi mají jiné teorie, kdy bude nejnižší bod a kdy bude nejvyšší bod, nebo pak podle nějakých jako státních metodik, peněze a podobně. Čím se řídíš ty, kdy nakupuješ a nenakupuješ? Jo, viděli jsme historicky opravdu velký výprodej, kdy jsme byli klidně minus 85%, další cyklus minus 80%, další cyklus minus 75%, teď jsme byli nějaký minus 54%. A já si myslím, že neuvidíme už znova třeba minus 70%. Takže už teď ta 50% sleva jako je za mě úplně optimální ten vstupní bod, kdy začít třeba minimálně s tím průměrným pravidelným investováním. Já osobně tam přihazu i něco víc, teď třeba i prodám jiné investice, abych teď to do toho Bitcoinu nakoncentroval. A stejně tak, jako vidíme menší a menší ty propady, tak nevidíme už jako 10 000% nahoru. Za mě upřímně jako těžší otázka je, kdy ten Bitcoin prodávat, protože my nevíme, jestli to teďko z těch 64 půjde zpátky třeba jenom na těch 126, jenom kde jsme byli na tom maximu, nebo půjdeme na 250 000 nebo rovnou na 400 000 dolarů. Já si myslím, že eventuálně Bitcoin bude cílit na tržní kapitalizaci zlata, že se vyrovná v té hodnotě vlastně zlatu, takový můj cíl. A což by teď znamenalo hodnotu snad i přes $1 000 000 za jeden Bitcoin. Takže za mě, kdykoliv vidím Bitcoin minus 40% a víc, tak tam už jako investuju větší částky. To je asi nejjednodušší ukazatel. A pak jich samozřejmě je víc, i na štosu máme nějaký další, který na to jdou víc sofistikovanější, takže ideálně těch indikátorů si poskládat víc dohromady. Ale pro běžní lidi ten nejjednodušší ukazatel opravdu může být ta aktuální sleva od té nejvyšší hodnoty. Pak ještě otázka navazující. Pro tebe jsi říkal, že to může být 100 000, 250 000, milion. Kdy očekáváš, že budeš prodávat, na jaké částce, jaké období? Já mám jako víc těch hromádek. Mám teď, řekněme, nějakou krátkodobější spekulativní hromádku, protože právě využívám hodně tady ten pokles, takže i třeba pár desítek procent nahoru mi to udělá v absolutní částce jako hodně peněz. Takže část tady z toho budu prodávat už třeba na 90 000 dolarech, ale ten zbytek, co mám, tak mám v plánu vlastně rozprodávat postupně takovým způsobem, že ten Bitcoin ti nikdy nedojde. Jde to vlastně udělat tak, když dám příklad, máš jeden Bitcoin, který stojí 1,5 milionu, a vyroste ti o 10%, čili o 150 000, tak když prodáš těch 150 000, tak ti furt zbývá 0,9 něco bitcoinů v hodnotě 1,5 milionu. A ty takhle můžeš sekat do nekonečna a ten bitcoin ti nikdy nedojde. Takže jedna z těch chyb, co jsem udělal taky a co můžu předat tady, tak je nikdy neprodávejte veškerý bitcoin, co máte. Jo, protože mně se zdálo, že už to vyrostlo strašně moc. Bylo třeba ze 100 na 300 dolarů. Okay. A tam jsem to třeba celý prodal, pak jsem to zase nakupoval na 500, pak to vyrostlo na 1000, tam jsem třeba... No prostě snažil jsem se to časovat ty vstupy i výstupy. Ideálně fakt investovat dlouhodobě a brát prostě ze stolu část, když to roste. Takže to můžeš diverzifikovat někam jinam, případně zase nakoupit Bitcoin, když půjde níž. Ale opravdu ten prodej je těžší téma.
Případně na Štosuj máme štosuj.cz/webináře a tam je vyloženě webinář o exit strategii a je tam nalinkovaná i moje přednáška, kde o tom mluvím třeba 3/4 hodiny, tak můžu nasměrovat tam. Nebo to proberem za chvíli. Okay. Klidně, když předáš mikrofon někomu, kdo se chce na něco zeptat. Chcete se někdo na něco zeptat? Ale asi tě slyšíme i bez něj, takže... Tak aby to bylo na záznamu, ne? Jo, to je... Vůbec se ptám tebe, když si řekneme, tak teďka jsme, řekněme, na hodnotě nějakých 64 000, jak jsi říkal, což je zhruba asi rok 2021 možná, takže od roku 2021 reálně se dá říct, že my, co máme Bitcoin, tak jsme teďka na nule zhodnocení. Já s tím nesouhlasím, protože mi nepřijde fér porovnávat rok 2021, kdy byl ten Bitcoin na absolutním vrcholu po exponenciální jízdě, s tím, jak jsme teď vyklesaný. Jo? Pokud si nakoupil za všechny peníze na tom absolutním vrcholu ten minulý cyklus, tak by tenhle ten argument měl nějakou váhu. Jinak mi to přijde jako totální nesmysl, protože pokud právě pravidelně investuješ, tak si ti ta průměrná cena drží někde jako níž. Tam ta krátkodobý výkyv té exponenciály ti neudělá takovou váhu. Jo, čili spíš bych koukal na to, jaký byly minima ty cykly. Jo, nekoukat na ty špičky, na ty exponenciály, ale to, že jeden cyklus to minimum bylo prostě $120. Bitcoin se zřítil na $120, pak se Bitcoin zřítil na $3,500, pak se Bitcoin zřítil na $16,000 a teď se zřítil na $58,000. Jo? Já to ti rozumím. A když tam teďka třeba, nevím, jestli jezdíš na 4letý cyklus, nebo respektive jsme na nějakým možná pomyslným dnu a většina těch, řekněme, těch pozitivních triggerů padla, jako třeba, řekněme, nevím, budou ETF, nějaké legislativní omezení a tak dále, takže jako velká část těch impulzů, která za mě pumpovala ten Bitcoin nahoru, možná padla. Co si myslíš, že teďka jako bude ten pozitivní, nebo ten trigger, který otočí do ten pozitivní, ten negativní sentiment, který je do toho pozitivního? Máš jako něco, co by takového mohlo přijít? Prvně ty cykly Bitcoinu celkem vychází a myslím si, že teď jsme nějak blízko toho dna. Nemusí to znamenat, jako, že se Bitcoin nepropadne o dalších 30%. Jako je to možný, ale jako pak bych čekal nějaký rychlej obrat nahoru už. Jo, a s tím, jak vidíme, to, řekněme, víc a víc těch edukovaných hráčů, kteří jsou v tom dlouho a tyhle ty slevy právě využívají k těm nákupům, tak vidíme, že ty propady právě nejsou tak drastický a jsou rychle vykupovaný nahoru. Jo, a ta otázka, co by mohl být ten další hnací motor toho dalšího růstu, tak my už vidíme první státy a centrální banky zajímat se o Bitcoin. Třeba i ČNB má vlastně nějaký testovací portfolio teďko s Bitcoinem. Náš guvernér Aleš Michl přednášel na největší bitcoinové konferenci v Las Vegas právě na téma centrální banky a Bitcoin. A v několika dalších zemích to je podobný. A já si myslím, že tím dalším spouštěčem bude právě zájem států, centrálních bank, fondů a opravdu velkých institucí o Bitcoin. Takže to další FOMO, ten Fear of Missing Out, to, že začíná tady to šílenství, tak podle mě bude státní. A ty státy to prostě musí vidět, že ten současný finanční systém půjde do kopru a třeba se budou i ty státy chtít chránit, mít tu pojistku, mít i něco takhle vedle. Vidíme centrální banky skupovat zlato, já si myslím, že velmi brzo uvidíme centrální banky skupovat Bitcoin. Okay. Pojďme dát poslední otázku. Tak já se zeptám Toma. Tome, mě by zajímalo teďka v té Dubaji, já to vnímám třeba tak, že vlastně díky té situaci, která tam je, tak je to určitým způsobem vlastně investiční příležitost. Jsi schopný koupit vlastně nějakou nemovitost ve slevě, nebo respektive ti developeři nemají takový odbyt, ty projekty pořád jsou vypsaný, že jo, jede se podle nějakého plánu, ale ty lidi to nekupují tolik. Takže tohle to třeba za tebe vlastně příležitost a jak dlouho to může trvat?
Momentálně je tam kombinace dvou faktorů. Prvním faktorem je jednoznačně ten konflikt a momentálně je v Dubaji ještě off-season, to znamená, je tam přes 40 stupňů a to je vždycky, ty prázdniny jsou pro ně taková okurková sezóna, i když vlastně se nic neděje, i když není konflikt. To znamená, oni vždycky tam přicházeli přes léto s nějakýma special offerama. Momentálně jsme na tom tak, že i velký developeři dokážou přistoupit na tu hru toho investora. To znamená, ten trh se otočil. Předtím, když jsme vlastně tam chodili se zákazníkama, s investorama, tak dostali jsme 5 minut na rozhodnutí, prostě kupovalo se to tam jak housky na krámě a ten developer věděl, že je mu to úplně jedno, jestli to prodá tobě, anebo jestli za chvilku po tobě přijde někdo jiný a on to stejně udá. Takže tady to se momentálně změnilo. Ten investor si teď může diktovat a to nejlepší, co se nám teď povedlo za poslední dobu, už vidíme, že se to vrací. Za poslední měsíc jsme prodali přes 10 apartmánů, takže už vidíme, že ty investoři, ty, kteří jako pochopili tu hru, co se děje, tak už se jim vrací apetit, protože momentálně i vlastně kvalitní developeři jako Imtiaz, Beyond nebo Aldar, největší developer z Abu Dhabi, tak projekty, které spustili, tak vyprodali za den a nám se podařilo udělat vlastně ústupek na těch platebních plánech, takže v Dubaji byl zpravidla platební plán 60/40, 60% v průběhu výstavby, 40% při dokončení. To bylo považovaný za takový jako standardní, nejobyčejnější platební plán. My jsme domluvili i 25/75. Domluvili jsme, že developer za investora zaplatí 4% daň, co se platí pro Dubai Land Department, což ono potom, když už kupuješ nemovitost třeba za 1 000 000 euro, tak už potom jsou to velký peníze. Apartmány, které se prodávají takzvaně semi-furnished, to znamená, že kuchyně vybavená, ale není tam nábytek, tak klient dostal 10 000 euro voucher na nábytek a takovýhle díly se nám tam vlastně podařilo za poslední dobu vyjednat, takže ten, kdo chce kupovat, tak teď má obrovskou příležitost, ale nevíme, jak dlouho to bude trvat, protože Irán vlastně, nebo respektive USA se mělo dohodnout s Iránem, měli podepisovat memorandum, dneska kdo čet zprávy, tak to vypadá, že to zase bude úplně jinak. Nicméně tady ten možnost tam něco domluvit, něco takového jako nadstandardního, tak tam bude do té doby, než bude ten konflikt viset ve vzduchu. A nebo pokud se to plně jako nevrátí. Protože po tom konfliktu sice nedostaneš od developera slevu, ale zase je nutno říct, že i ten objem těch obchodovaných nemovitostí klesnul o víc než 50%. Takže oni, ačkoliv jsou to silné finanční skupiny, ty developeři, se kterými spolupracuju já, tak pořád oni potřebují prodávat. A pokud tady to bude trvat, tak oni musí zase něco dát těm svým investorům, aby to pro ně bylo zajímavé. Takže teď tam vidím obrovskou příležitost, jak říkal Warren Buffett, když na trhu teče krev, tak buďte chamtiví. Takže ten kdo uvažuje o investici, tak doporučuji s tím teď momentálně neotálet a uvidíme, co nám ještě celá ta situace přinese. Samozřejmě je to negativní, ale dá se z toho i vytěžit. Já jenom doplním, mě tam právě přijde taková teďka paralela trošku vlastně i s tím Bitcoinem. Vždycky, když je jako hype, že jo, je prostě all time high a všichni jako v Dubaji, tak prostě ty retail investoři tam jdou, že jo, ale jakmile prostě něco začne jako trošku padat, najednou Bitcoin je teďka, že jo, 54% dole. Ve slevě? Nebo ve slevě, že jo. Na Dubaj prostě lítaly rakety a tyhle ty věci, tak co dělají retail investoři? Začnou se bát, že jo, prostě to už není zajímavý. Přesně tak a nejenom bát, oni začnou i prodávat třeba. No, jasně, a zkušený investor v životě neudělá, ten jde naopak přikoupit. To mně přijde teďka vlastně, že tu sedíte, vlastně každý reprezentujete úplně jiný sektor, ale vlastně ta paralela, která se v tu chvíli děje, tak je vlastně jako dost podobná, bych řekl. Souhlasím. Takže dík za odpověď. Můžu jenom tady k tomu doplnit, jak my to vidíme i na těch číslech, právě, že vždycky ty největší vlny nových uživatelů právě přichází v tom růstu té ceny. Jo, a teď historicky máme jako jedny z nejnižších registrací měsíčních a přitom teď je ten správný čas, kdy se o to začít zajímat. Tak možná neudělejte tady tu chybu a nečekejte, až zase Bitcoin bude přes $100,000. Já bych taky doplnil ještě jednu věc a když se řekne Dubaj, tak všichni se baví o rezidenčních apartmánech.
nikdo neřeší vlastně nic jiného, prakticky, mi to tak přijde. Ale víte, jaký segment trhu naprosto nespad a ještě vyrost? Jsou to kanceláře. Vy, když si v Dubaji chcete založit firmu, tak máte dvě možnosti. Buď uděláte takzvanou free zónu, to znamená, můžete obchodovat celý svět, ale nesmíte dělat nic v Dubaji, anebo máte mainlandovou společnost, takovou třeba, kterou mám já. A mainlandová společnost tak má za povinnost do 1 roka mít fyzickou kancelář. Minulý rok v mainlandu bylo zaregistrovaných přes 70 000 firm. Všechny budou potřebovat kancelář. Ze 300 developerů kanceláře dělá 16. Od 10 z nich si nic nechcete koupit. Takže kanceláře jsou za mě zlatý důl v Dubaji do budoucna. Poslední otázka, chlapi. Luboši, kdybys tady měl vlastně všecko, co víš o Bitcoinu za ty roky, co jsi nastřádal ty vědomosti, kdybys měl v jedné větě předat lidem, co bys řekl? Je to těžká otázka. Jo, je Vy to jste mě těžké, ptali, na co se vás budu protože ptát a ten to jsi Bitcoin nečekal. je jako těžce vysvětlitelný a musí někdo dát aspoň pár hodin tomu času. Jo, my na Štosuit to děláme hodně právě pro tu edukaci. Můžete navštívit třeba Atlas Bitcoinera na štosuit.cz/atlas. A možná ten můj jako opravdu go-to point je studujte Bitcoin. Něco si o tom dozvěděte, jestli to pro vás dává smysl. Dneska jsme se tady bavili o nějakých vlastnostech. Věřím, že to mělo tady nějaký impact a opravdu je potřeba pár hodin si to nastudovat a neodkládat ten začátek. OK. Ta samá otázka na tebe. Já bych doporučil, kupujte podle strategie investora a ne podle toho, co má makléř aktuálně v nabídce. A ne podle hezkých obrázků. Nebo hezkých makléřek, který to prodávají. Chlapi vacha. OK. Děkuju, chlapi. Děkuju vám všem. Teď je ideální čas na pauzu, na jídlo a pak přijde hlavní část večera, další rozhovor. To znamená, teď si dělejte, co chcete. Míšo, nevím, jestli tam k tomu ty něco máš, nebo Honzo. No, pak je tu jídlo, pití, pauza a potom si řekneme, kdy začneme tu další část. Takže jak říká Míša, je tu jídlo, pití, pauza, pak si řekneme. Děkuju vám všem za pozornost. Díky.